na Pfeiffer, jo, jsem si spomenul. První místo. Fajn, tak jo, jdeme dál. Kategorie cruiserů, druhá runda. Ta první byla opravdu hodně nabitá. Cruiser, Pompavka, Vojtěch Opravil, Karol Dvořák, Martin Litera, Marek Janda, David Dolák a Zenda Merta. Takže první místo Dvořák, Svob, druhý místo 54, Pompavka, SK Horní, Krupka, Sos, Zenda Merta, Pardubické závodí. Točí naprosto pěkně po zadním kole, čistě, ani problémy. Pokračujeme, poslední kopenka máme rozstavený, je pohoda.